Strana 26, cvičení 2, přečteme si zadání. Převeďte, pomoci vám může osa, na které jsou zakresleny jednotky. Tak si otevřeme, máme tady tu osu s jednotkami a jdeme převádět. 48 gramů. Tak to jsme tady. A máme převést na dekagramy. Dekagramy jsou jednotka, větší jednotka, takže jich bude méně a bude jich 10 méně, protože 1 dekagram rovná se 10 gramů. Když 10 krát méně dělíme 10 a posunujeme desetinou čárku o jedno místo doleva o jedno desetinné místo doleva, takže 4,8 dekagramů. 16,5 dekagramů mám převést na gramy, takže to je zase obráceně. Gramů je více, protože jsou menší, když je jich více násobím a násobím deseti. Když násobím deseti, pohybují desetinou čárkou doprava a je tam jedna nula, takže o jedno desetinné místo. 165 gramů. Metrické centy a kilogramy, takže 11,8 metrického centu. Tak. Převádím na kilogramy, jeden metrický cent je 100 kilogramů, kilogramy jsou menší jednotka, 100x menší jednotka, takže jich bude 100x více, dvě nuly 100x více násobím. S tém pohybují o dvě desetiná místa doprava. Tak, teď jsem si to úplně uvědomil. Jedno místo, aha, pozor, takže takhle by to bylo jedno místo a ještě jakhle přidáme nulu a je to o dvě místa. 1180 kg. A tady kilogramy zase zpátky na metrické centy. Tak. Takže nebudu násobit s tém, ale dělit s tém, pohybovat doleva, dvě nuly, takhle, takhle, nula celá, jujda. 118 000 metrického centu. Tak tohle bylo docela náročné, no ale byla to jenom taková, takový začátek, protože tady už si to vyzkoušíte sami. Takže si přerušte video, no a tu druhou část vyřešte samostatně. Máte? Bezvadný. Tak než se do toho pustíme, tak já si tady udělám trošku pořádek. Tak a jdeme na to. 4,3 desetiny tuny na kilogramy. Jedna tuna, tisíc kilogramů, menší jednotka, tisíc krát víc, takže o tři desetiná místa, protože tady jsou tři nuly. Jedna, aha, takže počkat takhle. Takhle je to o jedno místo, takhle je to o dvě místa, takhle je to o tři místa. 4300 kg. Kilogramy na tuny Obráceně, takže tady jsem násobil, tady musím dělit. Zase tisícem, raz, dva, tři, takže 0,238 tisícin. Tuny, gramy na kilogramy. Ha, gramy na kilogramy. Zase s tisícovkou, protože jeden kilogram je tisíc gramů, takže kilogram, ty jsou větší než gramy tisíckrát, takže musím dělit. Raz, dva, tři, nula, 325 tisícin kilogramů a kilogramy na gramy, takže zase gramů je víc, takže musíme násobit, tři nuly, tisícem, raz, dva a ještě nula k tomu. 4120 gramů. Tak, tabulku uklidíme, podíváme se na řešení, vy si to také porovnejte a já můžu říct, že jsem to převedl dobře. No a co vy? Já si myslím, že to máte také dobře. A pokud ještě ne, tak ještě víc si zkuste pracovat s tou tabulkou.